Ahoj. A dneska bych vás chtěla inspirovat příběhem mojí klientky, která za mnou přišla, abych pomohla s odstraněním závislosti na partnerovi, který byl ženatý. Mně napadlo, že bych mohla natočit na video několik mých krátkých, jednoduchých tipů, jak se od ženatého může odpoutat. Prvních, jeden z mých tipů je dej lásku nejprve sama sobě. Protože pokud se žena ocitne ve vztahu se ženatým, tak velice často dochází k tomu, že ten její pocit je ten, že není pro něj na prvním místě. Tyto emoce většinou už zná ze svého dětství, kdy mohlo docházet k tomu, že má třeba mladší sourozence nebo prostě v nějakých situacích mohla prožít nedostatečný zájem od rodičů a nebo má tyto vzorce na základě svého vlastního nízkého sebevědomí a nízké sebehodnoty. Pokud se žena nemá ráda, tak pokračuje ve vztahu, který ubližuje. Pokud je žena plně ve své sebehodnotě a žije v principech sebelásky, tak nedovoluje pokračovat ve vztahu, který ubližuje. Další mojí inspirací je přiznej si své pocity. Někdy je to těžké přiznat si svůj pocit, když se vlastně v takové situaci nacházíme. Ale je to právě ta komunikace sama se sebou, kdy si jdu do sebe a řídím se těma pocitama. Je to to, co mě vlastně naviguje, jestli jsem správně, nebo jestli jsem se ocitla někde špatně. Často si žena musí přiznat, že má strach. A proto dopouští to, že má třeba několik let vztah se ženatým, i když je tam nespokojená. Ten strach mývají většinou ženy ve středním věku, když jsou po rozchodu a po rozvodu a bojí se toho, že už jiného partnera nepotkají, bojí se toho, že už jsou třeba staré, bojí se navázání hlubších vztahů, protože by museli vlastně toho partnera představit třeba rodině, bojí se i toho, co ta rodina na něj řekne. Samozřejmě ty strachy jsou nesmyslné a nechá se s nima velice dobře pracovat. Ale říkám, je zapotřebí ty pocity si přiznat a přiznat si případně i ty strachy. Někdy ten strach bývá i na základě toho, že ve vztahu se ženatým už je žena na něj citově závislá a ten partner je pro ní jakousi drogou. Ale citové závislosti už umíme také řešit. A pokud se nám to podaří, tak i tento blok dokážeme s klientkama úspěšně vyřešit. Můj další inspirací je pátrej po příčině. Proč se ti to vlastně stalo, že jsi se ocitla ve vztahu se ženatým? Co je příčinou toho, že jsi do toho vztahu šla? Mohlo to být třeba citová vyprahlost, mohlo to být to, že jsi byla v nějaké životní krizi, že se ti nedařilo a že jsi ten vztah se ženatým mužem vnímala jako něco, co ti může pomoci douzdravit některé oblasti ve tvém životě. Ale to není správný základ pro vztah, když ho chceme proto, aby se nám něco jiného uzdravilo. Moje inspirace je také nic si nevyčítej. Ty výčitky žen, které chodí nebo které mají v
vztah se ženatým mužem, tak ty jejich výčitky jsou někdy ničivé, úplně zdrcující, a ta provinění, která v té ženě se objevují, jsou někdy silná a zbytečně jí komplikují život. Samozřejmě je třeba to všechno dořešit a respektovat rodinu toho muže. Já se ale nikdy nenacházím na místě, na kterém bych měla moralizovat nebo hodnotit. Jenom pomáhám klientce, aby si tady to všechno ona dokázala sama vlastně uzavřít a přijít si na ty odpovědi. Každopádně i toto je období pro ženu, které není jednoduché, a i proto doporučuji, aby si byla pořád přítomná sama v sobě, aby si si dávala lásku, dopřávala si relaxaci, odpočívala a nic už si nevyčítala. Protože teď možná potřebuješ víc než kdy jindy douzdravit své vlastní nitro a otevřít více ještě své srdce. Je to třeba proto, že jenom milující srdce přitahuje další milující srdce. Takže přeju na závěr všem hodně lásky, a pokud cítíš, že by ti pomohla na tvé cestě se ženatým případná konzultace se mnou, tak se na mě můžeš obrátit. Mějte se všichni báječně a přeju všem krásné letní dny.